Ahoj lidi, tady Čenda a já vás vítám u nového videa ze hry Brawl Stars. No a dneska tak tady máme nový push na 3. prestiž. A to je z důvodu toho, že já prostě nechci mít na Masterly title CO Brawl Stars anebo Boom. Protože Boom je Brock a Brock mi nepřijde zase až tolik skill. A CO Brawl Stars je prostě Edgar, takže to tam rozhodně mít nechci. No a tady moje docela dost oblíbená Maisie. Tak na tu mám tady, nebo na tu tady je Master of Disaster, což si myslím, že je docela dobrý a docela bych to chtěl. Nicméně já tady teda mám rozhodně víc brawlerů už vejš. A aby jsem si ten title opravdu zasloužil, protože Maisie mi přijde trošku skill, tak my si ji dáme v solu, takže já rovnou zapínám hru. Připravu si většinou ty brawlery tak kolem těch 880, aby to nebylo zas tak dlouhý, ale zároveň zas tak krátký. No a vypadá to, že jdeme teda rovnou do první hry. Takže vidíme, jaký bude matchmaking. Oh, cool cat, tak to není dobrý. Pak to bude main kit, sakra. No já jsem teda za Maisie teďka dlouho nehrál, já jsem teďka chvilku hrál toho Fanka, protože Fank, nevím, já jsem ho neměl na žádným účtě ještě. To se laglo, já to nedělám na schvál. Ale já jsem ho neměl na žádným účtě, ale docela mě baví, teďka jsem si za ní zkusil zahrát, docela mě to baví. Tady jenom zkusíme, jestli někdo nečeká v tom keři, asi ne. OK, takže bychom měli 2 powery, to je docela dobrý. A já jdu konečně fightit, nebudu tady přece kempit v keři. Jo, a to, že se mi to laguje, to se omlouvám, tady je prostě špatná Wi-Fi, jo, kde teďka jsem, takže GG. No, co tady máme dál? Stop 7, tak hele, Kaza, no tak tu asi nepůjdu. Dobrý, tady se zabil Cordelius asi tou Píro navzájem, což je jako ideální. 4 powery pro mě. Ne, a prosím, nech mě. Víš, jako ona má sice 7 powerů, jo, ale docela jako drtím zatím. S tím, jako ona mě nedala ještě ani jeden hit. Dobře, to by se mohlo změnit časem. Nechci. Nepotřebuji Chester. OK, Chester a Dawg. Holy moly. OK, actually ten Chester sem nemůže. Takže si počkám, až půjde prostě tady. Mu tam pošlu raketku. Hopla, OK. Pojď tady, pojďte se mi tady. Hop. Ne, jedno má. Já vím, že jsem jako auto-aimer, jo, ale teď to bylo tak jako to. Nedat auto-aimer za tu Maisie. Já nevím, jestli to dělám co dlouho. A kde je ten poslední? Halo, chill. A zrovna tady jsem si všiml real jako jediný v matchmakingu. No, jak se to jmenuje prostě. Na začátku. Já jí dám nějak úplně mega skill, tak počkat. Půjdu sem. Plam. Nazdar. Easy, let's go. Máme tady hnedka první výhru. Lidi, jsem tady po další hře, teďka jsem vyhrál, byl jsem první. No a máme tady 100 pohárků, což znamená, že splněný mega quest, mám tady 2 health dropy. A já vám lidi ještě nakonec dokážu, že mám všechno, jakoby, že jsem všechno došel v solech tím, že vám ukážu svůj battle log, jo, aby jste nemuseli psát, že to mám blbě. Máme tady super rare. Epic, OK, já to zrychlím. Mythiku. Pojď mi, co to bude? Počkej, teď nevím, jestli se to otvírá, nebo jestli tam je legendary. Já totiž ještě nepoznám. Je tam legendary, pojď mi. Aspoň jeden chaos drop, prosím. No, ultra, vlastně to je ultra. Ale jako i legendárka z toho by mohlo něco být. Kamo, ta animace je naprosto crazy. Já vůbec nevím, co se teďka děje, ale lidi. A je to Griff? Oh yeah, Griff. Kamo, tak to je super, yes, mám nového brawlera lidi, Griff. A pak tady máme ještě jeden start drop, tak uvidíme Epika. OK, Epika, OK, to je docela dobrý. Tak ukáž. Kamo, to načítání je strašně pomalý. Pojď tam mají mobil. 200 coinů. GG, no nic, takže já jdu trošku pokračovat v pušování. Lidi, jsem teda top 5, teďka ještě si teď nechám zničit čestku. No vypadá to, že když se to dobře povede, jestli tady někdo není, tak budu teďka po tady tomhle mít 6 powerů, což by bylo naprosto skvělý. A je tady ještě jedna Maisie. Takže já nebudu fightit, já chci jít proti té Maisie nakonec se svým ta Maisie to tady taky hodně jako killy. Ale ona dává killy, já beru powery, to by mohlo být vyrovnaný, když bude mít třeba 6 powerů. Tak to bude takovej Maisie versus Maisie a ona má fakt 6 powerů.
OK, nejdřív jdeme ale najít a zabít to třetí, a to je Edgar, no tak ten nebude prostě druhej. Edgar musí zemřít, kámo. Edgara, nejdřív Edgara Maisie. Maisie, jsi úplně tupá. No, není zas tak tupá, ale furt na mě střílí. Ej, já ti to oplatím, pojď sem. Já jsem lepší Maisie. Musíme jí dát najevo, že jsem lepší Maisie, OK? Musíme to tady ukázat. Ale ten Edgar nemůže být rád tady mezi dvěma Maisiema. No já nevím, jak se to skloňuje. Nech mě Maisie. Co jsem ti udělal? Real. Konkuruju ti s 11 pavrama? No asi moc ne. Mě zajímá, co ten Edgar udělá, jo. Já se nechci pojít Edgar, že do fightu. Jo, pěkně uber mi Maisie tady. Pavry. Zle, pojď sem. Nebudeš vraždit Maisie. A já se nechám dohealovat tady. Ona mě taky nechá dohealovat. Ona je neschopná, ona mě ani netrefí, Borka. A ona má hyper... No tak ona má kámo vyšší level, tak tohle bude ještě vyrovnaný. Au. Oh. Ples, který máš. Dobrý, já trošku se musím dohealovat. Tohle není úplně dobrý. Bum. Tohle není vůbec dobrý. Tohle nebylo vůbec dobrý. Kam já měl 11 powerů, já jsem se strašně strapnil. A tohle není vůbec dobrý. Nicméně máme 950 powerů. Nemáme 900. Až ještě ani nemáme 950 powerů. No to je skvělý. Lidi, před chvilinkou se mi tady povedl skvělý play, škoda, že to nemám natočený, ale teď jsem tady top 4 a reálně mám šanci se někam možná i dostat. Protože tohle je Karl, proti kterému, jako OK, on má milion powerů, ale zabil jsem ho, jsme to, ne, kočka. Ne, kamož se zabil, ale on mě zabil dřív, no, ale dobrý, druhý místo, já to beru, teď jsem trošičku i prohrával. Nicméně jdeme na další hru a já myslím, že to je předposlední hra. Lidi, právě jsem v možná poslední hře, protože pokud budu top 2, tak to podle mě mám, ale já si nejsem teďka jistý, jaký mám win streak, což doufám, že to vyjde. A ano, camping, protože tady reálně jsem tady tu hru trošku jako neschopný cokoliv udělat. Protože, OK. Kenji tam toho Kenjiho nezabil, jo, to vím, že ten 8-bit měl asi 9 powerů, takže ten Kenji bude mít i tak 6, no, bude OK. Ty dva, když se vyfajtí, tak mě stačí najít toho posledního. OK, já jsem ho našel. A já jsem ho zabil. A teď se musí vyfajtit tyhle dva. Což jako real to je jediný, co já potřebuju. A nebo zabít jednoho z nich, což s těma lagama, který mám, tak nevím, jak bude jako easy. Nicméně já tam prostě naběhnu s tou účkem. Ne, nebudu to nabíhat s účkem, to nebude dobrý plán. Hlavně neskončí třetí, OK? To by dopadlo špatně. Hopla, oba dva je takhle to. Let's go, já jsem to vyhrál, já jsem to celý vyhrál, let's go! Kámo, absolutně crazy hra, brutálně se zlagovalo. Mám plus 13, takže je mi jasný, že to mám. Let's go, kámo, nová prestiž, kámo, let's go. Plus 17 párků, nakonec to teda vyšlo naprosto skvěle. No a je tam nový title Master of Disaster, naprosto skvělý, kámo. Hnedka si je tam teďka jdeme dát. No a teď tady budeme mít opět krásný, máme tady 3 ze 101 brawlerů, který pušují na prestiž. Ani jich 101 nemám, no, takže to je GG. Ale Maisie tam je a to, jak se to točí dlouho, opravdu svědčí o tom, že ten signál není úplně jako ideální. Mohlo by to už prosím, proběhnout tato krásná věc. Ano, tady to máme potvrzení Maisie na Prestige 1, je to naprosto nádherný. Naprostá nádhera, já to trošku zkusím nějak jako překlikat nebo něco. No a napište mi do komentářů, koho bych měl pušnout jako dalšího na Prestige. Já tam mám jako vybraný, že by to možná mohl být Fang a nebo Bull. Ale úplně teďka nevím, jestli možná ještě někoho jiného si tam nenajdu. A máme tady třetí Prestige, tak pojď. Krásný. Už to vypadá jako líp, no. Brock a Maisie to už je opravdu jako lepší. A Edgar, ten by tam úplně nemusel být, no. Ale dobře. OK, Prestige 3, je to nádherný, je to fakt jako moc pěkný, ale tady to už má třeba 2 minuty, kámo, prostě mi to hrozně štve. Proč to tak pomalý? Super, ano. Next, dělej, krásný, je to krásný, super. Máme teda Maisie a jdeme si teďka ještě poslední věc, jdeme si nastavit tady title. Tady ho máme, konečně hezký title, kámo. Napište mi do komentářů, koho mám dál pušnout na Prestige. Dejte like, odběr
Uvidíme se u dalšího videa a zatím čau.